Že se nám podařila natočit docela dobrá deska. Má dobrý zvuk a je trošku antikoncepční, to znamená, že jako to není koncepční album. Trošku se to rozpadá na různý styly, jo, je tam od country přes rock až po různé ska, jazzový fúze a tak dál. Ale myslím si, že jako dohromady funguje, že dneska už stejně nikdo neposlouchá 3/4 hodiny jednu desku v kuse, a tak aspoň je to takový zábavnější. Šefer bylo asi nejlepší, co jsme kdy jeli. Hlavně kvůli tomu, že jsme jeli s Dorin Šefer. Bylo to po Německu, takže se o nás výborně starali. Narvaný kluby a skvělí lidi. Bez kratce. Tohle CD vás pohledí po duši a svět bude krásnější, až se pozor, teď to bouchne. Nemoc tady na zem, ať to tady nemáme uloupený, prosím vás. Nic moc. Ale jo, držíme se. Opět budeme hodně koncertovat a co se týče něco speciálního k desce, tak vlastně nic kromě toho, že se zase objeví zdarma na netu, respektive už tam visí, takže kdo chce, tak si může stáhnout a jinak je samozřejmě taky na CDčku, jako, takže kdo má peníze, tak si může i koupit.